Okay,
Tak co? Už jste náležitě naladění? Dejte mi vědět. Já to nepoznám. Nová vlna, Miss Minty a Černovice otevírají bránu do lidské duše. Ale do té mojí vy jste vstoupit nechtěli. Nicméně, kdybyste se chtěli vydat do té svojí, nalaďte si k tomu naši stanici. Nevyplouvejte do temnot sami.